Ahoj děti, jsem ježáb Tom. A já jsem jeho nejlepší přítel Matt. Spolu postavíme mnoho věcí. Dnes postavíme traktor. Jdeš s náma? Výborně, jdeme na to. Ke konstrukci traktoru potřebujeme více forem. Jsou tady na kupě. Jaké formy potřebujeme? Musíme začít s kolama. Velké kolo umístíme dozadu. A malé kolo dopředu. Teď potřebujeme něco k spojení všech kol. Co říkáte na tenhle velký obdélník? Ano, myslím, že to půjde. Tenhle delší obdélník bude sloužit jako nárazník. Teď, aby se traktor mohl pohnout, potřebuje motor. Kterou formu můžeme použít? Ano, tenhle velký čtvěřec. Pak potřebujeme přidat blatník. Musíme ho umístit na velké kolo, aby se všechno nezašpinilo. Podívejme se. Co ještě potřebujeme? Ano, jeden půlkruh dopředu. Malý komín. Světlomet pro osvětlení cesty v noci. Obdélník jako přístrojovou desku. Zakšivený obdélník k vytvoření sedadla. Bravo, už se to začíná podobat na traktor. Ostává nám ještě jedna forma. Co je to? No jasně, volant. A teď můžem řídit. Tak a je to. Jaký krásný traktor, kamarádi. Bravo, skvělá práce. To bylo skvělé. Děkuji, kamarádi. Tak a teď musíme jít dál. Máme práci, která nepočká. Nasledanou.